samozřejmě holky z Kamenice nad Rybou, aby přišli sem za námi nahoru. Jdeme v tomto složení na koši Monika Malínková, Savice Hana Slava nebo Markéta Chalková, stroj Radka Štanglová, Bčka Eliška Tomášů, rozdělovač Anna Chalupová, na proudu pravém Anna Jakubů a na proudu levém Kateřina Šimečková. Celý tým běhá plus minus druhým až třetím rokem. V rámci letošního ročníku Pelhřimovské hasičské ligy nazbírali 35 bodů, měli odjetých všech 13 kol, takže se objevili úplně všude. Nejlepší čas na 2V 19:10 v Dolních Němčicích. Nejoblíbenější místo samozřejmě Kamenice, protože je to doma. Potom Strmilov a Budeč. Moto týmu hlavně se dá dohromady, to je podle mě problém všude. Zajímavost týmu letošní sezóna s nejméně tréninky a chtěli by poděkovat klubům za jejich spolupráci a pomoc při tréninkách i závodech, Markétě Chalkové za velké kandění a podporu. Neposlední